Ažině, já jsem se Septima, jsme tady u dalšího tutoriálku a budeme pokračovat s zergama. Terany a to si už máme, na ty se můžete podívat na našem kanálku. A my se teď pustíme do těch zergů, dáme teda Custom Games. A naposled jsme hráli Derelict Witcher, tak si zahrajeme třeba tady Belshire Vestige. Dáme Create Game. Dáme si proti sobě Very Hard. Dáme si Zergišta, Very Hard, Random a Any Build. Mám dát Terana. Ten Very Hard nám dáme Economic Focus. A dáme Terana. A podíváme se. Tyjo, tady jsou i timingy. Tyjo, tady když nevíte, jak za někoho hrát, tak ono stačí asi se podívat tady třeba za Teran, za Zerga. A tady jsou Mutalink, Aggressive, Link Roach Timing, Roach Rush, Bane Link Bust. Všechno tady je. Tak tady tyhle ty tři, tady je strategie. To se můžete klidně podívat a i na nějakou tu strategii si prostě proti němu zahrát a zdržovat tu hru, co nejdo to půjde. A podívat se na to, jak to ten počítač zahrál, protože oni to mají asi naprogramovaný tak hezky, že máme Economic Focus. Jo, toho Terana. Už někdo říkal, že má problém proti Teranovi. A jdeme na to, snad nedostaneme na prcku. Za to se jsme naposled málem na prcku dostali, tam to bylo téměř tak, bylo to hardcore. Tam nám hodně pomohl ten Nexus a pak jsem se ptal Snopra, jestli jsem to udělal dobře a říkal, že většinou se jede prvně Warp, že se nekliká prvně Stalker, ale že se kliká prvně Warp. Pak Mothershipka a pak Stalker. Takže jenom, že by se to tam tak trošku popoházelo za Titusy. Ale myšlenka byla dobrá, tak už hrajem. Pošleme na scout. Scout pošleme tady sem. Jo, zase pod CTRL bázu si dáte normálně, označíte CTRL 3 a SD, já to nemám nějak zvláště namikrovaný, tak prostě jenom klikám SD na drony. S označíte larvu, D uděláte drona. Teď jsem to podělal, ale nevadí. Uděláme. Když náhodou poděláte to a nakliknete do 10 drony a zapomenete kliknout Overlorda, tak tady uděláte 11. drona tím, že postavíte na chvíli BE extraktor. Kliknete drona a pak ten extraktor zrušíte. Druhého Overlorda pošleme tady sem do spod, toho tam budeme potřebovat pak na scout a tady ten Overlord, ten jde tady na tu vyvýšeninu, kde ho on neuvidí. Už se nám postavil Overlord, krásně to vyšlo. Stavíme si hezky droníky. Push od Terana přichází v takový, jo, je důležitý scout. Proti hráčovi si dejte určitě scout dronem, anebo prostě si dejte pozor, jestli tady tím overlordem neuvidíte pracovníka, a jestli nejde stavět nějaký bunkr nebo něco, tak pošlete prostě pracovníka na ten scout a pošlete si ho třeba aspoň tady na tu první věž. Já to teď udělám, abych prostě vám to ukázal. Jinak u 15 pracovníků si postavíme expu. Jak jsou minerály, tak na 200, tak se pošle pracovník, ten 15. a postaví se s ním expa, pak se vyrobí pracovníci do 16. našetří se 200 minerálů na spawning pool, zároveň se spawningem se kliká i extraktor, teď se udělá populace do 17. Udělá se populace do 17, postaví se další overlord. Postaví se další overlord. Třetího overlorda si pošleme tady sem, aby jsme věděli, kdy si bude stavit třetí expu. Pošleme drony na extraktor, aby nám těžili gas.
Vespin Gas. Teď se nám vyrobí Overlord, dojede nám spawning pool. Máme 300 minerál, instantně klikneme dvě kvinky. Jedna. Druhá. Postavíme drony. Transferneme takhle 7 dronů na tu druhou expu. Tady vidíme scout od Terana, postavíme Zerlinga. Teď už vidíme, že máme 100 gasu, tak necháme jenom jednoho pracovníka na gasu. Další dva pošleme zpátky na minerály a klikneme si speed. Na lingy, postavíme nějaký lingy. Postavíme dalšího overlorda, dostavili se nám kvinky, tak tady klikneme Creep Tumor, jsem si musel podívat, jak se to jmenuje. A s druhou kvinkou klikneme larvy, označíme si je pod čtverku, zase označíme, dáme CTRL 4, máme je pod čtverkou, takže vždycky, když dáme čtverku, zmačkneme dvakrát čtverku a hodí nám to na jednu kvinku a pak takhle myšou, nebo ani nemusíte klikat myšou, no stačí, když to kliknete přes mapu. Jo, teď už jenom jedeme, teď naklikneme za všechno drony. Má hodně mariňáků, takže je 6. minuta. Kolem 7. minuty jsou na scéně helionky, tak postavíme takhle Evolution Chamber BV a BC postavíme Spine Crawler. Co tady je? Postavíme pár Zerlingu, zase tak 4 třeba. Aby jsme měli na ten dev, tady pošleme jednoho Zerlinga, tady pošleme jednoho Zerlinga, zase máme označený pod jedničkou, pošleme je sem, shift levým, klikneme na toho jednoho a on tam dojde. Funguje to tak, že pošleme zase na gas a pošleme stavět další extraktor, postavíme všechny extraktory a stavíme pracovníky. Nesmíme zapomínat šířit kryptumor, zabijeme mu tady scout, stavíme furt dělníky, nesmíme zapomínat na larvy. Jo, prostě máme označený pod čtverkou, dám V a kliknu levým na to a je to. Někdo si to označuje nějak jinak, ale ono je to takový těžší, tak já bych to nechal takhle. Potom postavíme si overlordy další dva, pošleme tam do báze a klikneme si třetí expo, protože je 8. minuta. A ukážu vám strategii timing attack. Klikneme si tady. Postavíme tady další Evolution Chamber. Vidíte, armády má dost. Upgrady ještě nemá, což je dobře. Ale to by ani neměl, protože na upgrade ještě docela brzo. Označíme si třetí tu, zase nesmíme zapomínat rozšířovat creep. Tady s těma si děláme tak nějak scout, tak pošleme jednoho Zerlinga tady takhle na scout. A nebo tady zabít toho trotlika. Už vidíte, že máme okolo 60 pracovníků, tak tady pracovníky odsaď pošleme tady sem. A postavíme si další overlordy, nesmíme na rouče kliknout speed a pojedeme už rouče. Je 9. minuta, takže teď už za všechny larvy, co budou. Zabijeme tady toho. Za všechny larvy, co budou. Ty brďo, ten má jednotek. Postavíme si banelingy, BB. Další dva overlordy. Tady pošleme tyhle pracovníky tady na tu expo dolů. Tady si klikneme kvinku kvéčkem. Postavíme další rouče. Ale tady, jak má tu armádu vzadu, tak jsme toho využili a tady mu zničili pár pracovníků. Postavíme další rouče, protože budou potřeba. Tady s těma zerlingama počkáme a vypadá to, že
Oh, dal Siege. Proběhneme mu takhle do báze. Podíváme se, co tady má postavený. Postavíme další vojáky a Overlordy. Nesmíme zapomínat kliknout další upgrade. Timing attack vám neukážu, protože má hodně velkou armádu. Tak uděláme counter proti té velké armádě. Na banelingách si nesmíme zapomenout kliknout speed a další Overlordy, aby jsme měli hezky přehled. Teda přehled, aby jsme měli populaci a nedostali supply block, to je důležitý. Nesmíme zapomínat na creep, zase mám čtverku, Včko a takhle si překlikávám na mapě myšou. Myšou, postavíme si takhle, jo, klikám na myšou takhle na ty báze, postavíme si tady extraktory a postavíme tady pracovníky, postavíme tady nějaký static defense, kdyby se náhodou rozhodl jít do útoku a podíváme se, jak to tam u něho vypadá, klikneme si upgrade 2.2 a klikneme si infestation pit, klikneme si BH, třetí bázu, tu postavíme kde, tady nemůžu, tady, tady ho takhle postavím a tu na larvy, klikneme si tady kvéčkem další kvinku, postavíme si další pracovníky, takhle dám trojku, jakože označím všechny ty báze, dám S a třikrát kliknu na Dčko, postavím tři drony a pošlu ty tři drony tady takhle na extraktor. On už si jede bázu další a já teď na něho pojedu ty baneningy. Ale tady máme moc larev, teda dronu, tak postavíme si další bázu, aby jsme měli eko. Tady má další scout, tak ho zničíme. Tady toho drona necháme na scoutu furt. On si tam zřejmě staví tu bázu, půjdeme se tam podívat a postavíme ty zerlingy, aby jsme ho mohli sejmout. Dáme mu cancel na... On to nedá cancel, tak jsme mu to zničili. Tady bázu nemá. Tady tuhle tu jednu kvinku pošleme tady k té bázi a klikneme si Hive. Už je 14. minuta a tady si klikneme i vylepšení na Enduring Locust a budeme dělat Locusty. Začal stavět expu tady, je na dvou expách, což je pro nás dobrý znamení. Tady z toho všeho uděláme banelingy. Jak vidíte, tak trošku spím, ale na tu platinu na gold to vám bude určitě stačit, já bych pak když tak udělal novej. Vidíte, že se mě bojí. Má upgrade 1.1. Já bych toho teď mohl využít a jít mu tam na útok dolů. Uděláme si víc bindlingu a teď to vymaxujeme roučama. A tady už mu cancel nedáme, už tam stihli s armádou. A já tady udělám na něho takovou šmelu, že ho vytáhnu. Tady mu zničím ten tank. Já ho vytáhnu tady takhle dopředu. A půjdu takhle z dvou stran, udělám concave. On teď jde tady sem dolů a ty brďo, a to je podívaná, to je pastva pro oči toto. Naprosto dokonalý. Jo, udělal jsem to tak, že ty rouče jsem prostě klikl a klikem přes shift. Tady mu to takhle zničíme. Jo. A tu expu je furt na dvou expách, doklikneme. Doklikneme rouče a postavíme locusty. Nesmíme zapomínat na injecty a upgradey. Tady tyhle ty pracovníky si dáme tady sem a BE a BE takhle postavíme s nima. Postavíme s nima hezky. Postavíme s nima hezky extraktory. A tady je chyba. Jo, když je proti vám takhle armáda, tak se snažte fokusovat ty maraudry, já ještě fokusnu miny. On ten mariňák proti tomu lůčovi za stolik neudělá, jak vidíte. Kdybych ty maraudry nechal žít, tak tam udělají škodu, ale já když takhle a kliknu na toho maraudra, tak on hezky ho sejme a
a máme se dobře, že? Bez Marauderů, jenom s mariňákama, nestačí to ještě, když mám navrch s upgradeama. Proti normálnímu hráčovi pravděpodobně navrch s upgradeama za Zergamit nebudete, když se teda nepojedete fokusem. Postavíme nějak další pracovníky a jsme vymaxovaní. Locusty hezky pošleme tady takhle dopředu, dáme Shift R a pak dáme Shift a pravý tlačítko a ono se nám to takhle nakliká, já se můžu jenom dívat, jak se tady zahrabou. Jak se tady zahrabou a pošlou. A nepošlou, jak to, že neposlali? Locusty tam neposlali, tak je tam musíme poslat Locusty zvlášť. A takhle ho dočistím. A tady těma roučama. Tady tyhle je dobrý taky si rozdělit Locusty, třeba jenom po malý skupince a rozdělit si je prostě na dvě skupinky. Takhle pošlu Locusty, on se snažil jít na ty Locusty, ale tomu nepomůže. Já je tady takhle zahrabu na dvě skupinky a tady tu skupinku pošlu třeba na tu další bázu tam. Tady mám další, ty pošlu tady sem, ať jsou tam. Vypadá to, že má bázu i tady, tak se tam budu podívat roučama. A je důležitý si mate tu map control. No a jenom takhle. Už si z něho děláme srandu. Tak. Hele, tady si schoval dva pracovníky. Musíme si dávat pozor na červené tečky. Jo, a tady tyhle ty lokusty můžu poslat tady dopředu a ať to chodí všechno tady sem už. A už si z něho dělám jenom prdel. Jede se hodně, místo roučů jedou lidi, jedou hydry, ale když nejste na tom tak dobře ekonomicky, jak byste chtěli, tak hydra je drahá. A já osobně proti Teranovi nerad jedu. Já mám radši Roach Baneling, anebo Roach Locust proti Teranovi. Protože on Teran většinou dělá tanky, jak to udělal tady počítač, dělá tanky a proti tankovi nemůžete naběhnout s jakoukoliv armádou, když nemáte vzduch teda. Proti tanku musíte udělat Já mám úplně po včerejšku, jak jsme kalili, jo, já to natáčím až dneska, tohle video, a mám úplně výpadky, jako vždycky samozřejmě, ale teď ještě horší. No, z koruptoru, jak se dělali ty zmrdi, ovl, ne. Jaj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 
Bradlord, ano, to je ta jednotka, kterou jsem hledal. Bradlord. A Bradlordy na tanky a... Hele, posílejte to tam. Proč tam nechodíte? Jo, na tanky Bradlordy, anebo tady ty Locusty, ale jede se Locust, protože když jede proti vám Terran Mech, tak se jede Locust, protože je to prostě... To je silná jednotka, ještě když na to jedete upgradey, tak je to úplně brutálně silná jednotka. Strašně dobrá, strašně. Proti Tosovi se to taky vyplatí hodně jet. Ale musíte si to dobře pošefovat, tam už se hydry jedou a jedou se tam hydry s viperama, abyste si mohli tahat kolosusy. No a když mu zničíte všechny kolosusy, tak už je to pak v pohodě. No a tohle bylo proti Terranovi. Roach Banelink a pak do Swarmhostu a je konec. Jednoduchý fight naprosto. Nesrali jsme se tak s tím, jak za toho Tosa těch 40 minut. Já zkusím udělat ještě jednu hru. Tady tohle to se prostě vyhrálo. A já zkusím udělat ještě jednu. A ukážu vám ten 10-minutový timing attack. Dáme mu tam zase Terana a dáme Economic Focus. A na stejné mapě vám ukážu, jak zahrát 8-minutový nebo 10-minutový all-in. Snad se mě to povede, doufám. A s těma
Zerlingama a Roachama. Začátek je stejný, zas Overlorda poslat tady sem. Tady na tuhletu vyvýšeninu, co je tady ten sloupeček. On tam bez medivaku neuvidí, tak budete mít chvíli přehled. Bázu mám zase pod trojkou a klikám normálně SD, teď už si dám pozor. Na 9 populacích si kliknu Overlorda. Musíme počkat, než se nám to dotěží. Klikneme Overlorda. Tak je tam. Druhýho Overlorda pošleme tady sem z druhé strany, aby jsme ho pak mohli poslat na scout. Jak máme 10 pracovníků, tak označíme tady toho drona pod Strel 1 a pošleme ho tady na minerály na scout, aby jsme věděli, co proti nám teda jede. Oni mají rádi counterovat nebo dělat ten Reaper s kasárnama třeba někde tady nebo někde na mapě. Proto se jdeme podívat tím dronem, aby jsme zjistili, jestli ty kasárny má u sebe. Když zjistíme, že ty kasárny u sebe nemá, tak pravděpodobně se pro nás nic nemění, stavíme pracovníky do 15. To by se měnilo, kdyby jsme viděli, že netěží gaz. Kdyby ne, hele, už máme 15 pracovníků a 200 minerálů, tak pošleme jednoho drona na expu. Kasárny staví u sebe a gaz nemá, takže jede expu. Samozřejmě to my víme, protože jsme mu dali economic focus tady s tím dronem. Postavíme druhou expu. Teď našetříme na spawning pool. Jo, do 16 populace našetříme 200 minerálů na spawning pool. No a my jsme vlastně zjistili všechno, co jsme potřebovali, protože když víme, že on nejede gaz a má kasárny u sebe, tak se bude bránit. Kdybychom věděli, že nejede gaz a kasárny u sebe nemá, tak jede all in, pravděpodobně s mariňákama, anebo jede prostě proxy barracks s expo, ale rozhodně, když to uvidíte, tak okamžitě nakliknout spawning pool a až pak expo, ne naopak. Hned jako vidíte, proto ten scout tak brzo, abyste věděli, co proti vám jede. Normálně na 17 populace zase dalšího Overlorda, pošleme ho tady sem, tady na tu vyvýšeninu nahoru. Obsadíme si extraktor. Gaz teď budeme potřebovat, protože musíme udělat brzo layer. Jede scout proti nám, takže postavíme jednoho Zerlinga. A dvě kvinky naklikneme. Postavíme ty Zerlingy radši 4. A kdyby se třeba rozhodl poslat těch pár mariňáků, ono. Tohle to normálně defne Reapera. On, jak dojedou ty kvinky, většinou ten Reaper přijde, když je kvinka na 30 až 40 sekundách a prostě 10 sekund to nějak pošefujete a pak už máte kvinky. A kvinka toho Reapera sejme. Necháte si ho tady takhle v minerálech a on, když třeba přijede tady sem, tak ho pošlete tu kvinku třeba tady sem a je to defli. Tak, klikneme si speed. Nepojedeme Cryptumor, ale pojedeme pracovníky, protože budeme potřebovat. Máme transfer, nějaký ty drony zas. Klikáme za všechno drony. Hned mějte označený báze a jenom klikejte SDSDSDSD. Nezapomínám injecty, postavíme si dalšího Overlorda, pošleme si ho už tady sem, aby nám jich tolik nezničil. Ono to zabolí, když třeba pošleme nějaká toho Overlorda odchytne někde tady. Už jsme na 44 dronech. Což se nám hodí, je 6. minuta. Klikneme Roache. Stavíme furt drony. A půjdeme si kliknout expu. Už máme speed. A máme postavený Roache.
teď už nám chybí jenom kliknout na bázi tady upgrade na layer a postavíme si ještě jeden extraktor a nějaký drony navíc. Postavíme další dva overlordy. Posadíme tady ten další extraktor, ať máme aspoň tři a už můžeme dělat rouče. Je 8. minuta a my máme třetí expu nakliklou a plně zadělaný dvě expy. Zničíme mu scout, měl bych mít obsazený i tady ten a tady ten tu věž. Drona pošleme zpátky a teď naklikneme za všechno rouče. Je 8. minuta, tak za všechno se nakliknou rouče. Pošleme drony na gaz. Klikneme Baning a postavíme drony. Možná jsem místo toho mohl nakliknout už Zedlingy, ale oni tam doběhnou. Jo a rouče pošleme tady sem. Dáme si spamming tady k tomu, postavíme další overlordy, tady naklikneme Queenku a stavíme Zedlingy. Za všechno Zedlingy. Tady klikneme speed. Ty brdě, on má docela armádu. Snad to pokryjeme a vykantrujeme ho. Postavíme za všechno, co můžeme, banelingy. Tady uděláme pár banelingů a necháme si zerlingy, aby rychle přiběhli k těm vojákům a odtankovali to ze začátku. Postavili se nám další kvinka, tak označíme to Strel 4 a naklikneme za všechno zerlingy a jdeme do útoku. Tohle to dáme pod Strel 2, ty zerlingy a rouče pod Strel 1. Nesmíme zapomínat klikat armádu a půjdeme s tím takhle dopředu. Targetneme ty tak. A takhle to rozpustíme, všechny vojáky posíláme dopředu. Já jsem to omylem ukončil, tak vám tady jenom ukážu ten konec, jak jsem to tam dohrál, ale to bylo prakticky všechno, co tam bylo potřeba, prostě posílat vojáky dopředu a už ho prostě jenom dojet, udělat mu ekonomické škody a... Tak dáme krát 8, když nám to... Seeking. Vy tady úplně stejně, jak když dám krát 8. No nic. Tak se na to budeme dívat. Dáme si tady production. Tak. No a to je tak ten all-in. Jde to udělat tady dřív. Na tu devátou minutu. O minutu dřív, ale už se tam nekliká ta třetí expa. A nebo se kliká o dost dřív. Kliká se chvilku po druhý expě. A jde se na totální all-in, když spolíháte na to, že on vás prostě nezrušuje a vy ho takhle vyallinujete. Jde udělat tak, že se proti Terranovi udělají hned 3 XP a pak se jede prostě na ten all-in, ale to už je mega all-in, to tam prostě spolíháte už naštěstí, že on prostě nedá ten scout pořádnej a že vám to vyjde úplně tak, jak chcete. Tady jsem dozadu klikl banelingy, vždycky je potřeba mít vzadu klikli banelingy, když couvete, tak před mariňákama, aby tam prostě nalítli a zrušili to. A tady už mu rozpustím ty tanky a to už má ztráty, tady jsem mu zničil všechny pracovníky na tyhle expy a chodí o mě furt zerlingové a to už je konec a GG. A tak já doufám, že vám to pomohlo, uvidíme se u dalšího videa. Když tak, kdybyste chtěli ukázat nějaký jináčí strategie, nebo jsem třeba málo říkal, co jsem klikal a takový, tak to když tak udělám klidně znova. Ale doufám, že vám teda tohle pomohlo a že to bude stačit a že se v příštím videu už z tutoriálu posuneme spíš na to, že mě napíšete, jakou strategii, za jakou rasu byste chtěli vědět, já bych si to prostudoval a ukázal bych vám, jak to tak nějak jet, proto si to udělá určitě už snoper potom, protože přece jenom za ně má nějakých 2000 her a to už je trošku znát, že on se za ty proto si líp orientuje.
A taky se můžete podívat na jeho 1v1, jak hraje proti Master Leech. Já teď 1v1 moc nehraju, ale taky bych měl sakra za ty zergy se dostat aspoň do toho diamantu. Jsem v platině od začátku, po jedné hře mě to tam hodilo a pokud jsem se tomu nevěnoval, ale měl bych sakra. No nic, tak doufám, že se vám to líbilo. Další videa z narozek budou během týdne, když jsme hráli lolko a byla u toho sranda, tak to jsem taky postnem. Zapli jsme u toho webku, tak vidíte naše hnusný ksichty a tak. Tak se mějte krásně, díky za bez lajky, za nějaký hezký komenty tady na YouTube, na Facebooku, tam dejte určitě like, protože tam píšeme, co se a jak děje, co budeme dělat a pravděpodobně tam napíšeme v budoucí době, kdy bude livestream. A pak ještě na Google tam můžete napsat koment, ale jsme rádi za všechno. A zdravím nový odběratele. Tak jo, mějte se krásně a ahoj, užijte si to.